má to jako i apku na selfie. To je jakože tohle, jo? Hele. Tak. A jsem tam. Tyjo. Hezký. Nebál bych se říci, moc hezký. A to se můžu ještě různě vylepšit. Třeba nafiltrovat, zeštíhlit. Což teda já moc nepotřebuju. Ale je to hezký. Tak pro tenhle telefon já udělám cokoliv. Já nevím, třeba si vytetuju na čelo droždí. A to nemá nikdo. Ha! Tak. A mám to tam. Takže co? Z toho vyplývá, co? Že mám zároveň paralelně telefon. Ha! Ani to nebolelo. No i když teda. Ale mám telefon. A co uděláš pro telefon Lumia ty? Hecni se taky.